nejstarší říše světa. Část 44. V minulé části jsem dospěl k situaci, která se v dějinách lidstva příliš neobjevuje a je spíše vzácnou výjimkou. Jde o to, že v naprosté většině případů po silném a úspěšném vládci přijde nástupce nebo nástupci velmi slabí. A ti povětšinou nejenže nepokračují v díle s většinou otce, ale přesně naopak. Zničí to, co otec vybudoval, a nebyly ani výjimky, že slabí nástupci silného vladaře zapříčinili, že se říše rozpadla. Nebylo tomu jinak ani v dějinách Indie. Právě na tu jednu obrovskou výjimku. A tou byla dynastie Guptovců. Po velmi silném vládci, kterému se podařilo sjednotit většinu indického subkontinentu pod jednu vládu, tedy svou vládu, to byl Gupta první. Přišel jeho syn jménem Samudragupta, který nejenže udržel stát, a byl to obrovský stát pod jednou, tedy svou vládou, ale navíc území státu rozšířil, pozvedl ho úroveň a vytvořil ještě mocnější státní útvar nežli jeho otec. Takových případů se v dějinách nejstarší říší objevilo opravdu jen několik. Zde u dynastie Guptovců však došlo k tomu, že vnuk prvního vládce, Chandra Gupta II., byl vůbec jedním z nejmocnějších a nejlepších vládců v celé historii Indie a tudíž se stal obrovskou výjimkou. A tak se na tohoto velikána podíváme trochu podrobněji. Přesné datum narození ani úmrtí není známo. Vládl obrovské říši od roku 375 do roku 415, tedy velmi dlouho 40 let. I jsem říkal, že doba vlády Guptovců byla v Indii označena jako Zlatý věk Indie, po svých předcích získal velkou a poměrně stabilní říši kterou Chandragupta II. především díky sňatkové politice rozšířil prakticky na celý sever indického subkontinentu. Je přitom zajímavé, že o jeho, osobního, o jeho, osobním životě se toho příliš neví. Snad jen to, že jeho dcera Prabhavati Gupta se stala manželkou krále Ludrasény II., který byl vládce říše Dakánů. Čímž Čadragupta II prakticky získal nadvládu i nad touto říší. Co se týče dobývání území, tak nebyl tak úspěšný jako jeho otec Samadruk Samadruk pta, který byl vynikajícím vojevůdcem nazývaným indický Napoleon. Čadragupta II. dobil říši západních šaků, dobil i další území, ale ve srovnání s otcem jich bylo podstatně méně. Zatímco jeho otec Samadruk pta, dobyl více než 20 království a říší Čandragupta Gupta II. pouze čtyři. V této době, tedy kolem roku 410 až 420, nechal buď tento král a nebo jeho syn kamára Gupta, protože se to neví přesně, styčit v dýlí takzvaný železný pilíř, podobný ašokovým sloupům nalezených po celé Indii. Jenže... Tento železný pilíř je přes 7 metrů vysoký a je vyroben takřka z čistého železa a téměř nekoroduje. Historikové a další vědci dodnes nevědí, kdo jej vlastně vyrobil a nechal styčit, a jaké metalurgické postupy zvolili, protože přesné zápisy o tom nejsou dosud známy, pokud vůbec existovaly. Chandragupta II. byl velkým mecenášem umění a vědy učence podporoval jakýmisi státními dotacemi, což se samozřejmě projevilo na tom, že se nejvýznamnější učenci této doby sjížděli na královský dvůr, což naprosto stejně platilo i o umělcí. Podle legend působilo na dvoře Gupty II. hned devět nejvýznamnějších učenců a literátů, kteří byli nazváni indickými historiky devíti klenoty. Jedním z nich byl zřejmě i tehdejší nejznámější dramatik Kálí Dása, který o tomto panovníkovi psal i pohádky, ve kterých ovšem vladař vystupuje pod jménem Vikram anebo a je podle dramatika obdařen magickými schopnostmi. A právě v době vlády tohoto panovníka navštívil Indii čínský poutník Fasien, který ve svých velmi podrobných zápiscích podává poměrně přesný popis tehdejší země Guptů. A nyní mi nezbývá, abych se opět nezmínil o další naprosté výjimce v historii Indie. Po skvělém vládci Chandra Guptovi II. nastoupil na trůn jeho syn Kumára Gupta I. A byl to opět velmi schopný vládce který dále rozvíjel prosperitu a moc své rozsáhlé říše. Ten vládl v letech 415 a 455, tedy také dlouho. Hovořím o něm právě proto, že to byla již třetí generace na Indickém trůnu a byla opět velice úspěšná. A i tento král byl velmi schopný, což tak obvykle v dějinách lidstva není, aby tři generace byli velmi schopní vládci. Když jsem hovořil o tom, že se přesně neví, kdo vlastně nechal vyrobit a vstyčit onen železný sloup z téměř čistého železa a dosud dobře čitelným nápisem, zdali to byl on nebo jeho otec, ale ví se, že to byl právě Kamára Gupta první, kdo stál za tím, že tento sloup nad jehož výrobou a čistotou železa dnešní věci je nevěřícně kroučí hlavou, byl přemístěn. Původně stál totiž v jednom z chrámů v posvátém městě Matúra a na vrcholku sloupu měl vyobrazení boha Garudu. Bůh Garudu je legendární pták, respektive ptačí bytost hinduistické, buddhistické a džinistické mytologii. Jenže již z vlády jeho otce a především za jeho vlády nastal masivní příchod muslimů do země a stalo se přesně to, co se nyní děje u nás v Evropě. Na nátlak muslimů, jimž se i tehdejší indové nedokázali ubránit, musel být celý tento chrámový komplex přestavěn tak, aby muslimy neurážel a navíc vznikla na místě původního chrámu hinduistického celá řada čistě muslimských vstaveb, včetně mešit či minaretů, a tak sloup zkrátka musel pryč. Muslimů strašně vadil. A tak byl sloup přemístěn do míst, o které muslimové zájem neměli. V posledních letech své vlády však musel čelit v pádu středoazijského kmene Pušiamitrů. Sice se mu podařilo před nimi zemi ubránit, ale nepodařilo se mu je zcela zničit, takže v boji s tímto kmenem pokračoval i jeho syn Skandagupta, který tuto hrozbu zemi definitivně odvrátil tím, že je v bitvě drtivě porazil a jejich území pak bojensky ovládl. Ovšem u tohoto jméno, tedy Skand, Skandagupta, Gupta, jsou pochybnosti. Někteří moderní badatelé objevili v době vlády tohoto krále i další jméno, jehož nositel údajně vládl ve stejnou dobu. Jde o jméno Půru Gupta, s největší pravděpodobností se ale jedná o jednu a tutéž osobu, která, a docela možná, že jen v tehdejší literatuře, nesla i druhé jméno. Jsou však i vědci, kteří tvrdili, že se jednalo o syna, který Skand, který jej vysílal na trůnu. Tedy ten Půru Gupta, že Skanda Skandaguptu. Mezi hlavní prameny, které popisují činnost krále Kumára Gupta, jsou dobové mince s jeho portrétem a jménem, ale i různé kratší, ale i delší zápisy na železném sloupu, ale tyto nápisy jsou vytesány i do skal a obelisku. Skandagupta byl považován za posledního z velkých guptovských vládců. Kdy se narodil, také není známo, ale zemřel pak v roce 467. Vládl v letech 455 až do své smrti ve zmiňovaném roce 467. Po porážce Pušyamitru však na jeho říši začaly najíždět heftarité neboli bílí hunové. V Indii se jim ale tehdy říkalo pouze hunové. Kolem roku 455, spíš ale o něco později, přesně to známo není, se Skandaguptovi podařilo huny porazit a na dlouhou dobu odrazit hrozbu jejich dalšího útoku. Ovšem, Válka a vpád Hunů velmi poznamenal prosperitu země. Hunové totiž mnoho vesnic a měst při svém vpádu vypálili a vyvraždili. A tak říše velmi utrpěla a začala ztrácet své výsadní postavení v severní Indii a pomalu začala upadat. Skandagupta zemřel a opět se na scéně objevuje jeho jméno nástupce asi na půru Gupta. A nad zlatým věkem Indiem, Indie se začala stahovat slověsná mračna. O působení půru Gupta informace nejsou. Za to jsou informace o tom, že se opět jednotná říše rozpadla na mnoho malých království. Část dynastie Guptů zůstala i nadále vláci oblasti Magady, ale odtud byli Guptové nakonec vyhráni králem Haršou z dynastie Vardhanáhů. A toto se stalo v polovině 6. století. Zatímco kromě Magády zavládlo opět v Indii bezvládí jako celku a vznikla celá řada malých království, formovala se pomalu další dynastie, která zemi opět alespoň částečně sjednotila. Tím, komu se to podařilo, byli zmiňovaný král Harša Narodil se roku 590 a zemřel v roce 647. Po dobu 40 let tento panovník ovládal většinu severní Indie. Bohužel o tomto panovníkovi žádné další informace nejsou. Známo je ale to, že jakmile zemřel, na trůn usedl jeho syn Arun, Arunasva, který však velice přispěl k pádu této vlády a celému rozpadu země. A Indii si pak v období mezi 7. A 9. až 9. stoletím rozdělili hned tři dynastie. Byly to pratyhavárové, pálové a Tak Takto rozvrácená původní celistvá země pak vydržela velice dlouho. Neobjevil se nikdo, kdo by opět celou někdejší velkou říši obnovil a sjednotil. To všem ale neznamenalo, že se Indie hospodářsky nerozvíjela. Kvetl tam i v té politické rozdrobenosti mezinárodní obchod a celá indická civilizace byla v rozmachu. V té době byly v Indii jediné známé diamantové doly na světě, a tak není divu, a i jsem o tom hovořil, že poněkud po několik století do Indie pronikali muslimové. Táhli je tam právě ta bohatství. A opět to bylo jako podle dnešního scénáře v Evropě. Nikomu z, z počátku, nikomu z vládců menších království i o některých tří velkých států naprosto nevadil, že se jim tam rozmnožují muslimové. Až najednou, a bylo to ale až v roce 1347, a po několika staletích neustálého pronikání více a více muslimů na indický subtonku, subkontinent, tak v onom roce 1347 byl najednou na jihu centrální Indie založen bahmanský sultanát, tedy stát naprosto ovládaný muslimy a jejich zákony šaria. Ten zanikl až počátkem 16. století, ale namísto něho zde vzniklo několik menších sultanátů, kde se ovšem nadvláda muslimů velmi přitvrdila. Jenomže muslimové vtrhli do Indie ještě dříve. A dokonce se jim podařilo velkou část ovládnout. Bylo to na konci 11. a počátkem 12. století. V té době již totiž muslimové ovládali Afganistán. A tak ve velkém množství vtrhli i do Indie. A byli tam i další muslimové z Arábie, Turecka a Afganistánu. A ti zde založili Dilíský sultanát. Prakticky tak muslimové tímto ovládli Indii. Tento sultanát, tedy Dilíský sultanát, založili v roku 1206 a trval dlouho, velmi dlouho, až do roku 1526. Za tu dobu vládlo několik tureckých a paštunských dynastií, ty jsou z, Kaz, z, z Pakistánu, a všechny vlády z dnešního dílí. Jednalo se o dynastii Muizi. Byla arabská, muslimská a ta byla u moci v letech 1206 až 1290. Po ní nasledovala další muslimská dynastie Chalží, ta vládla od roku 1290 do roku 1320 a ta byla tureckého původu. Po ní ovládla Indie dynastie Tuglakovců. Ta vládla déle od roku 1320 do roku 1413. A byla turecko hindského původu. Od roku 1414 do roku 1451 pak v Indii vládla dynastie, dynastie Sajdovců, to byly Arabové, a po nich paštunská dynastie Lodiů. Ta vládla od roku 1421 do roku 1526. V tomto roku byl ale Dilíský suntanát začleněn do rychle se rozmáhající Magalské říše. Této říši se také říkala Mogulská říše. A samozřejmě byla turkického, tedy muslimského původu. Sami vláci této říše o svém státě říkali, že to je říše velkých Mogulů. A tento státní útvar vládl v Indii od roku 1526 do roku 15, 1858. Základy této dlouhotrvající a poměrně mocné říše z, položil Bábur. Ten byl vládcem Kábulu, tedy v Afganistánu. Možná by vás zajímalo, proč se dlouhotrvající muslimský dilícký sultanát začlenil do Magalské říše. No dobrovolné to nebylo i když se jednalo o dva stádní útvary muslimského vyznání. Bábur totiž z Kábulu vtrhnul s na území Indie a bylo to právě v roce 1526 a s posledním vládcem dilíského sultanátu, kterým byl Ibrahim Lodi, svedl u Pánipatu v tomto roce bitvu a porazil ho. Tím si otevřel cestu do Dilí a Agry, budoucích center Mughalského impéria. Báburu v syn Humayun pak vojskem spacifikoval sever Indie a nejrozsáhlejší územní zisky pro toto impérium vybojoval třetí Mughalský císař Akbar, který vládl mezi lety 1556 až 1605. Ten dobil ve velmi krvavých bitvách další tři velká území, která dosud muslimům vzdorovala. Aby tento cisaž ukázal, že není jen válečníkem, velice podporoval rozvoj vědy a umění, především pak preferoval literaturu, výtvarné umění, ale i hudbu. Další dva jeho nástupci byl, o, byl to nejzive Jahangir a po něm Shahdra, Shahdrahán, i nadále své území rozšiřovali a upěňovali si tam svou moc a stabilitu říše. Že to nedělali, především s vyznavači tadyšních indických náboženství v rukavičkách, to nemusím ani příliš zdůrazňovat. Pravdou ovšem je, že vyšší vrstva indické společnosti, pokud muslimským vládcům slíbila bezpodmínečnou poslušnost, mohla u své víry setrvat. Ale běda pokud by se iniciovala jakákoliv spoura proti vládnoucí dynastii, byla krutě potlačena a tak se raději ani nerevoltovalo. Vše se změnilo za vlády 6. císaře v poradí v pořadí Aurang, Aurangzeba. To byl vůbec své Ten se narodil 3. listopadu 1618 a zemřel 3. března 1707. Dožil se tudíž velmi poženaného věku. Vládl přitom od roku 1658 až do smrti, tedy do roku 1707. Narodil se jako třetí ze čtyř synů císaře Šáda žána, šáda a jeho manželky Muntá smáhal. Od narození byl ne nedoživý, neustále marodil a proto císařský dvůr předpokládal, že se s ani dospělosti. A právě proto mu otec nevěnoval při výchově vůbec žádnou pozornost. A Aurangzeb proto své bratry nenáviděl. Stal se z něho zlý a podezřívavý člověk, kterého na dvoře neměl v podstatě nikdo rád. Následníkem trůnu měl být prvorozený syn Dára, který měl po odzi ten trůn převzít. Aurangzeb se k podivu všech dospělosti dožil, a otec jej udělal místodržícím v nejméně prosperující provincii Dakšín. V roce 1657 císař a otec Šáhda, Šáh Džahán onemocněl a starší syn Šáh Šudža spolu s Aurangzébem proti němu povstali. Prohlásili celé Bengálsko za svůj stát a dokonce nechali razit vlastní mince. K ním se přidal i další mladší bratr, takže při nemocném otci zůstal jenom následník trůnu Dára. Ten pak sehnal žolnéřské vojsko z evropských žolnéřů, protože vlastně vojákům nevěřil, a vytáhl proti vzbouřeným bratrům. Jenomže Auran Gzeb lstí svého otce zajala a uvěznil. Poté podplatil evropské důstojníky žolnéřů a velká část z nich i vojáky přešla k právě k němu. V roce 1658 došlo k rozhodující bitvě a následník Dára byl poražen. Udělal přitom chybu, že nebojoval v první linii a nepadl. Bylo by to pro něho rozhodně lepší. Byl totiž Aurangzebem zajat, vězněn a celé dva roky až neskutečně mučen než byl na rozkaz svého vlastního bratra Aurangzeba stát. Jenomže Dára měl syna. I ten byl vypátrán, zajat, mučen a pak otráven. Opět zatím byl ten zmetek Aurangzeb. A šel ještě dále. Nejmladší bratr Murad Baš byl od počátku s Aurangzebem proti vlastnímu bratru a následníkovi i svému otci a přesto jej Aurangzeb nechal uvěznit. Nechal ho vězniteli učinit závislým na opiu, kterému mu násilím dávali, ale ani to bratříčkovi bažícímu pomoci nestačilo a tak ho roku 1661 nechal zavraždit, i když z něj již byla v podstatě opijová troska. Poslední z bratrů, šách Šudža, se od jemu věrných vojáků dozvěděl, že i na něho bratříček Aurangzeb poslal nájem vrahy a proto raději ze země utekl do dnešní barmy. Zmetek tak byl totiž otcem a sloužícími od mládí nazýván, nejen pro svou neduživou postavu, ale především pro strašné charakterové vlastnosti, se před císařským titulem nezastavil před ničím a také na ten trůn usedl. Celá jeho dlouholetá vláda byla poznamenána jeho naprostou bezohledností, krutostí a islámským fanatismem. Vybudoval ohromnou armádu, ale opravdu ohromnou, kterou prakticky obsadil celou říši a ještě mu zbylo dost vojska, aby dobil další území ovládal tak, kromě menšího území na jihu, celý indický subkontinent. Jenomže jeho veleříše začala být i hned od počátku jeho vlády značně nestabilní. Přece jenom císařská armáda žoldnéřů nemohla být všude. A tak se musel neustále potýkat s lokálními povstáními proti sobě a následnými válkami s povstalci. Povstaly proti němu prakticky všechny indické národnosti. Asi nejhorším nepřítelem krutého a neoblíbeného císaře byl národ Marátů. Jejich vůdce Štivádží vedl v letech 1666 až 1680 proti Aurangzebovi velmi úspěšnou partizánskou válku. Výdaje na vydržování ohromného vojska byly tak ohromné, že císař vypisoval stále další a další daně, čímž fakticky zbídačil celou zemi. Došlo k výraznému znehodnocení měny a ekonomika státu se raketově propadala. Většina válek se odehrávala na jihu a jihozápadě západě Indie, a proto se zbabělec na trůnu se svým dvorem, tedy Aurangzeb, přesunul z Dilí do lépe a více chráněného Aurangvádu. Když se dostanu k jeho pádu, podíváme si nyní spolu na to, jaký že to byl vlastně člověk. Z mládí si v sobě nesl frustraci z toho, že byl neoblíbený a proto byl po celý život naprosto netolerantní, stivý a krutý. Zcela propadl ortodoxnímu islámu a prosazoval jej, protože měl fanatického islámského učitele. Ten je to naučil. V celé Indii se snažil zavést principy islámského práva šaríja, z toho důvodu zbavil nemuslimy všech významných funkcí ve státní správě a jejich práva významně potlačoval. A šel ještě dál ve snaze přimět všechno obyvatelstvo Indie k přestupu k islámu. Roku 1679 uvalil na všechny nemuslimy v zemi velmi vysokou daň z nemuslimské hlavy, která sice již byla dříve muslimy na ostatní nemuslimské obyvatelstvo uvalená. Ale proklid v zemi tuto daň zrušil o celé století před Aurangzebem císař Akbar. Jenomže Aurangzeb ji opět zavedl a ještě mnohem a mnohem vyšší. V pozdějších letech své krutovlády dokonce v celé zemi zakázal pod trestem stětí hudbu, divadlo a tanec. Tento krutý člověk se nezastavil ani před vlastními souvěrci. Jako sunita pronásledoval kromě hinduistů a buddhistů také islámské vyznamače šíty a sufie, které považoval za heretiky ohrožující islámskou ortodoxii. Proč tak činil je na bílední? Sám pronásledování souvěrců mimo sunity vysvětloval jako politickou ochranu pravosti imslámu, čímž de facto ospravedlňoval svůj krvavý nástup na trůn, Protože svého otce a bratry označoval za heretiky, jež bylo v zájmu ortodoxního islámu nutné zničit, tedy zavraždit je. V osobním životě byl Aurangzeb asketik. Žil velmi skromně, ale věnoval se lovu, zejména sokolnictví, a dokonce jej podle dokladů. Údajně velmi bavilo vyšívání, což byla dříve ženská práce. Nebyl přízniv všem ničeho z kultury, a to včetně architektury. Také z jeho doby nepochází žádná kulturní, z kulturních památek Indie. Prostě se nestavěli. Byl velmi uzavřený a podezíravý. V podstatě nevěřil vůbec nikomu a každého, o kom se domníval, že se staví proti němu, nechal zavraždit zvláště krutým a velmi bolestivým způsobem jeho krutosti padly za oběť i jeho sestra Raušanára a dokonce i jeho vlastní dcera Zábun Nisá. Ve své krutosti byl osobně přítomen jejich strašlivé smrti. Měl několik synů a dokonce dva z nich nechal po dlouhá léta věznit opět v nelidských a krutých podmínkách, přičemž měli oba dva tyto synové v podstatě štěstí, neboť po otcově smrti byli propuštěni jeho prvorozený syn, kterého měl již v 17 letech, se musel před otcem skrývat, ale stejně dlouholetému věznění neunikl. Aurangzeb zemřel v roku 1707 ve věku 87 let, poté, co byl poražen národem Marátů. Jeho nástupcem se stal ve svých 70 letech právě jeho prvorozený syn Bahdár šách I., i když jeho zdraví bylo podlomeno dlouholetým vězněním. Také vládl pouze pět let a za jeho vlády začal úpadek Mughalské říše. Vůbec bylo celé dlouhé období nad vlády muslimů v, v Indii poznamenáno krvavými boji o trůn mezi nástupci. Ale byli i vládci, po nichž nám zůstaly až téměř neskutečné kulturní památky. Například v roce 1627 zemřel císař Jan Hagir a dědic trůnu Šádžahán, který za pomoci svého tchána Asafchána vyvraždil všechny své příbuzné a všechny ostatní zájemce o trůn. Na druhou stranu velice miloval svou ženu a kvůli ní ani nenavštěvoval společensky nutný muslimský císařský harem. Vždycky tvrdil, a tak je to i zdokladováno, že mu jeho manželka Mumtáz Mahál ve všem postačuje a vyhovuje. Jenomže ta v roce 1631 zemřela. A zrcený manžel a císař ji nechal zbudovat monumentální mausoleum Táč Mahál, patřící dnes mezi novodobé divy světa. Po vleklém pádu islámského státu se po několika bitvách a vleklých nepokojích dostali k moci marátové a založili v Indii svou říši. Marátové jsou původem indoevropským národem, žijícím především ve střední Indii. I v současné době je jejich, tedy marátů, přes 80 milionů. Převažoval u nich hinduismus, a tak není divu, že se marátové proti muslimské tyranii vzbouřili. Do jejich čela se postavil Šiváčí, už jsem o něm hovořil. Mughalové, tedy muslimští vládci Indie, mu při jeho povstání, které započal na horách, začali říkat posměšně horská krysa. On byl na to pišný. Narodil se 19. února 1630 a zemřel 3. dubna 1680, ale hlavně. Byl to zakladatel maráckého státu, zpočátku pouze v západní Indii. Byla to natolik zajímavá osobnost, že se o ní zmíním poněkud podrobněji a doufám, že vám to nebude vadit. Shivaji byl synem maráckého náčelníka a ráčpůtovské princezny. Jeho otec musel na slovo poslouchat muslimy a nesměl vyznávat svou víru. Tu pouze tajně vyznával a nenáviděl muslimy. Jeho syn váží byl tudíž v nenávisti k muslimům vychováván od raného mládí. Už jako 16 letý se svými přáteli, většinou stejně mladými, napadl město Bidžapur a zmocnil se tam v okolí dvou muslimských pevností. Získal si tím mezi lidem, svým lidem, tedy národem Márátů, obrovskou popularitu. Takže se k němu i hned začalo hlásit velké množství dobrovolníků, bojovníků. V roce 1659 se vydal na další tažení a podařilo se mu zabít muslimského vojevůdce Avzala Chána, který se proti němu vypravil s cílem Šíváčího zavraždit. Před svým nástupem na trůn, v podstatě muslimského vazalského státečku Bidžápůr, mu nejdříve vyhlásil válku tomu Bidžápůru, dostal se potom na trůn, protože to vojsko porazil a vyhlásil válku celé obrovské mughalské muslimské říši. Císař Aurangzeb se na něj, na něj poté uspořádal doslova honičku a podařilo se mu jej zajmout a uvěznit. Ve vězení měl čekat na čas jeho kruté veřejné popravy, ale Šiváči se podařilo z vězení uprchnout a stal se ještě nesmíritelnějším nepřítelem muslimských mugalů. V roce 1664 si zvolil za své sídelní město Puné a odtud vládl jako rádža. To bylo, ten rádža byl tehdy něco jako král. V roku 1674 dobil další území a přijal titul Čatrapaty, což znamenalo císař. Čímž se ale postavil na roveň mughalskému panovníkovi. Národ Marátu za ním pevně stál a Šiváčí začal své území rozšiřovat nejen o Magálské, ale i o území okolních menších států, přičemž se k muslimským státečkům choval mnohem tvrději než k těm dobývaným hinduistickým. Šiváčí byl vynikajícím strategem. Věděl, že proti Magálské císařské armádě by nemohl uspět ve velké bitvě. A proto v boji proti muslimům upřednostňoval garilovou taktiku, tedy partizánský způsob boje. Napadal císařskou muslimskou armádu především v nepřehledném horském prostředí při přesunech a proto si vysloužil od muslimů onu přezdívku Horská krysa, na kterou byl ovšem patřičně hrdý. Někdy se taky dokonce podepisoval. Hlavní část jeho armády pak tvořila především lehká a hlavně rychlá jízda. Dokázal si přitom ale vytvořit i velmi silné námořnictvo, s nímž postupně ovládl téměř celé jihozápadní pobřeží Indie. Tam to měl ale těší. Na moři musel bojovat nejen proti Mugalům, ale taky proti Portugalcům a somálským Piátům. Obraz šivážího osobnosti je v historických pramenech hodnocen rozdílně. A samozřejmě se není čemu divit. Zatímco podle domácí indické tradice, především marácké, byl statečný, odvážný, velkorysý a moudrý, zatímco muslimské texty jej hodnotí jako brutálního člověka a hrabivce. Pozdějšími, především nacionalistickými indickými historiky, je Šíváží oslovován jako marácký národní hrdina a inspirátor hinduistického odporu proti muslimskému útlaku. Faktem ovšem je, to pro objektivitu posuzování tohoto vůdce povstalců, že od poražených muslimských států v okolí svého území vymáhal velmi vysoké výpálné, ale prosul také únosy nejbohatších muslimů právě kvůli obrovskému výkupnému, aby měl z čeho platit armádu a hlavně žodnéře. Co do krutosti, tak v tom si v ničem ne nezadal se svými mugalským nepřítelem císařem Aurangzebem. Své odpůrce často zabíjel speciálními ocelovými, takzvanými diktžimi drápy, připevněnými kruce, ruce, kterým, kterými oběť zaživa rozdrásal. Jsou popsány i popravy tímto způsobem, které provedl právě osobně. osobně v osobním životě, stejně jako od jeho protějšek, ten císař muslimský, vyznával asketismus a žil velice střívně právě podle učení hinduistických knih. Jeho nástupcem se stal roku 1680 jeho syn Šámbhů který na rozdíl od svého skromného a asketicky žijícího otce byl prosulý svou rozmařilostí. Také se s otcem vůbec nemohl rovnat nejen ve státnické úrovni, ale především ve vojevůcovských schopnostech, Což se mu nakonec stalo osudným. Nejdříve se roz, na rozdíl od učení svého otce postavil otevřeně v bitvě proti Mugálům a několik bitev prohrál. A nakonec jej císař Aurangze v roku 1689 v bitvě na hlavu porazil, zajal, nechal jej dva týdny nelidsky mučit a nakonec veřejně stít. Novým vládcem se stal Šivádžího mladší syn Ráč Rám, který byl pravým opakem svého staršího bratra. Asi se toho od otce více naučil. Neboť za jeho vlády začal vzrůstat vliv odporu proti muslimské nadvládě, která naopak začala velmi slávnout. Tento vývoj se poté naplnil v další generaci, když se roku 1712 stal péšvou, tedy vládcem, velmi schopný bálat ží. Vyšvanad, který se fakticky stal vládcem většiny Indie. A tehdy se začal rozmach Marácké říše, která postupně ovládla většinu zemí indického poloostrova. Rozmach této indické dynastie zastavila až afgánská armáda, která vedená Ahmad Shah zvítězila již ve třetí bitvě nad marackými vojsky a to v bitvě u Panipatu. A opět zajímavost u tohoto města se konala tato rozhodující bitva v krátkém čase již po třetí na stejném bitevním poli. Od té doby na části indického území opět vládl někdo jiný, tentokrát Afgánci, a Marácká říše se musela územně stáhnout. Ale to již nastal čas, kdy se do dějin začaly míchat Evropané, především Angličané. Posledním panovníkem indického státu Maráta byl Báji Ráot II. Jehož armáda byla poražena až ve třetí bitvě anglo-marátské války vojskem britské východoindické společnosti. A pro Indii nastala doba, kdy se stala anglickou kolonii. Nyní se ale musím vrátit zpátky v čase, protože jsem o problému postihnuší Indii dříve nehovořil. Tím problémem byli právě oni dobyvační Evropané. Když v roce 1498 objevil Vasco de Gama námořní cestu do Indie, prakticky tím vydláždil cestu pro přímé obchodní spojení mezi Indií a Evropou. Velmi brzy po objeviteli Vasco de Gama Portugalci zřídili obchodní střediska na území dnešního indického státu Goa, ale také v Diu a Bombaji byli obchodně velmi úspěšní a také brzy následovali holanděné a především britové. Po nich, bylo to v roce 1619, pronikli obchodně do Indie i francouzi. Jen o něco později začali Evropané dělat v Indii přesně totéž, co dělali v Americe. Poštvali totiž na sebe různé malé indické státy. Ty začaly válčit mezi sebou, oslabovali svou moc kterou naopak získávali evropané hlavně tím, že měli dostatek peněz a zbraní a vojáků. Sílící vliv na jednotlivé vládce indických států evropanům začal ale vadit Britům, kteří tehdy byli hlavní světovou velmocí a největším kolonizátorem světa. Proto velmi rychle založili britskou východoindickou společnost, nalili do ní ohromné sumy peněz a tato společnost postupně vytlačila všechny evropské konkurenty. A lze říci, že si pro sebe Británie anektovala celý indický subkontinent. A vznikl britský ráč. Jak se to nazývalo v Indii, jinak v Británii to nazývali britskou Indií. A my se taky na to podíváme. Tato britská kolonie trvala od roku 1858 až do roku 1947. A skutečně Britové ovládali celý subkontinent jen s malinkatými výjimkami, o které fakticky neměli zájem. To se týká oficiálního prohlášení. Ale britská východoindická společnost prakticky ovládla Indii mnohem dříve, přesněji od roku 1600, kdy v podstatě uplatila vládce rozstříštěné Indie na malé státy a s výjimkou těch největších tehdejších indických říší, ale i v nich měla společnost, tedy východoindická společnost, velmi silné slovo. A právě od roku 1600 postupně východoindická společnost přebírala zprávu jednotlivých zemí a až. V roce 1858 byla převedena veškerá zpráva země, fakticky tedy její ovládání, na britskou korunu, přesněji řečeno na britskou královnu Viktorii. Ta ovšem v Indii ustanovila místo krále jako svého zástupce v zemi která byla mnohokrát větší a mnoho a mnohokrát lidnatější než celá Británie. V roce 1876 byla královna Viktorie prohlášena za císařovnu Indie a zjivější britské Indie se stalo úředně indické císařství. Vše, co jsem nyní povídal, platilo však s jedinou výjimkou. Britům se dokázala ubránit turecko-mongolská islámská mugalská říše, která zanikla až v polovině 19. století, právě v roce 1858, kdy i tuto islámskou říši nakonec ovládli Britové. A jen pro zajímavost. 15. srpna 1947 byla britská Indie na základě zákona o nezávislosti Indie rozdělena na dvě nezávislá dominia, a to Indii, kde později vznikla Indická republika a Pákistán, opět později byl přejmenován na Islámskou republiku Pákistán a zároveň vznikla i Bangladejská lidová republika. Tyto všechny tři dnešní samostatné státy, až jsou velmi velké a lidnaté, dříve patřily pod Indii, po ovládanou Angličani angličany, takže to byla skutečně obrovská země. Při boji za samostatnost bylo nesčetně střetů Indů s anglickými vojsky, padlo mnoho lidí a jedním z nejvýznamnějších bojovníků za samostatnost Indie byl Mahatma Gandhi. V závěru líčení osudu Indie se na tohoto velikána podíváme také o něco podrobněji, protože to je asi ve světě nejvíce známá osobnost, Mahatma Gandhi. Zajímavé je, a mnoho lidí o tom neví, ani, ani o tom neví, že se Gandhi původně vůbec nejmenoval Mahatma. Jmenoval se Mohandas Karamčat Gandhi. Jméno Mahatma mu dal mnohem později až velký indický básník Rabindranath Thakur, taky velmi známé jméno. A Mahatma v překladu znamená veliký duch. Dnes je Gandhi pod tímto jménem, tedy Mahatma, mnohem známější. Narodil se 2. října 1869 a zemřel 30. ledna 1948 ve věku 78 let. Narodil se jako občan britské kolonie a tudíž jako podaný britské královny. A zpočátku byl lojální k Britům, ale postupem času se stal hlavou a vůdcem indického boje za nezávislost. Žil v době, kdy se různé vlastenecké skupiny snažily o samostatnice od Britu násilným a zbraněmi. A Mahatma Gandhi dobře poznal, že proti britské armádě bojovat je marné a v podstatě sebevražedné. A to na základě několika masakrů. A to doslova masakrů, kdy Britové rozstřili na Maděru pokojně demonstrující Indy a jako záminka jim posloužil výstřel z pistole na britské vojáky, který ovšem nevypálil Ind, ale angličan převlečený za Inda, aby tím dal záminku k vyvraždění mnoha naprosto nevinných lidí. A toto Gandhi věděl. A proto začal razit myšlenku, že se boj za nezávislost musí podobat joginskému principu Ahimsa, což znamená nenásilí. Tento princip pak obohatil svou myšlenkou pasivní rezistencí, tedy pasivním odporem. Jelikož studoval a velmi úspěšně v Anglii, poznal velmi dobře mentalitu nabubřelých angličanů, kteří se tehdy cítili pány světa. Mahatma Gandhi měl velmi zajímavé dětství a napojil se u něj projevila tehdejší a vlastně dodnes trvající kastovní společnost Indie. Jeho rodina se hlásila k višnuismu, což je mono, monoteistická forma hinduismu, která zdůrazňuje modlitbu, zbožnost a mírnost. Matka Gándlího, jmenovala se Putlí Bájí, byla v domácnosti, byla velice zbožná a měla na mladého Gándlího velký vliv. Otec pracoval jako nižší úředník ve státní správě pod anglickou nadvládou. I přes silnou náboženskou výchovu matky se Gándlí na základní škole setkal a zkamarádil se staršímu muslimským chlapcem, který mu dal ochutnat kozí maso. Což ale vyšnuisté pokládají za těžký řích. Na druhé straně se ve škole naučil umění vyjednávat, neboť na spolužáky fyzicky nestačil. Později dokoušel, dokonce zkoušel pít víno a naučil se kouřit cigarety, a aby na ně měl, tedy na cigarety a na víno, kradl dokonce rodičům peníze. Jednou o své zlodějně přemýšlel, zastyděl se a dokonce uvažoval o sebevraždě. Naštěstí o svém úmyslu se zabít, napsal otci který jej od tohoto úmyslu odvrátil. A jak bylo tehdy v Indii zvykem, už v sedmi letech Gandhi ho zasnoubili s dívkou Katurbou. Obě rodiny byly ze stejné kasty a tak to bylo naprosto normálním jevem. V roce 1882 se vzali, brzy měli dítě, které ale v kojeneckém věku zemřelo a později spolu měli ještě čtyři syny. Otec Gandhiho v roce 1885 měl nehodu a na její následky zemřel, což Gandhým zanechalo hlubokou jizvu. V roku 1887 s úspěchem složil maturitu a chtěl studovat medicínu, což mu ovšem kastovní předpisy nedovolovaly. Rozhodl se pro v Anglii, ale matka i jeho starší bratr jako hlava rodiny to nedovolili. Takže se přihlásil na kolej bha v Bhavangaru, ale při první příležitosti si svůj záměr studovat v Anglii prosadil za pomocí anglických učitelů na koleji. Byl ve své kastě vůbec první, koho kantoři na studium v Anglii doporučili, a proto se k tomu muselo vyjádřit kastovní schromáždění. Ačkoliv před tímto schromážděním složil slib, že zůstane hinduistou a nepodlehne svodům západního světa, schromážděnímu cestu neschválilo, ale navíc jej z kasty vyloučilo. Od té doby žil mimo obvyklé indické kasty, což mu přinášelo mnoho problémů. Z obav represí vůči jeho rodině ze strany kasty nenastoupil na lékařskou fakultu, ale na právnickou. A zažil i se svou rodinou v Londýně velmi tvrdý život. Po dobu svých studií také velmi pečlivě studoval všechny tehdy známé filozofické a sociální směry, včetně křesťanství, které na něho udělalo ohromný dojem. Samozřejmě se nejvíce při studiu věnoval základnímu hinduistickému textu Bhagavad Gita, který přeložil do gučaráckého jazyka, což byla jeho mateřština, a tento text pak čítával po celý svůj život. V roku 1891 složil advokátské zkoušky a podle tehdejšího práva mohl vykonávat advokátskou praxi kdekoli, kde platilo britské právo, tedy i v Indii. Po návratu domů se dozvěděl, že mu mezi zemřela matka a rodina, která nyní obchodovala, jej později jakožto právníka vyslala do jihoafrické pretorie, kde měl pomoci vymáhat dlužné pohledávky ve velmi vysoké částce. Gádi mu se to nakonec podařilo s dužníkem vyjednat mimosoudní vyrovnání, což byl veliký úspěch. A zároveň se zde seznámil s rasovou diskriminací, kterou nejdříve vůbec nechápal, ale později ji velmi ostře odmítal. V Jihoafrické republice strávil co by právník obchodní indické společnosti delší dobu a poznal tamní obyvatelstvo a to jak evropského původu, tedy bůry, tak i černožské místní obyvatelstvo. A s ním měl natolik problémový vztah, zvláště když se dokonale seznámil s obrovskou trestnou činností černožského obyvatelstva, takže až do konce života měl vztah k černochům, jak sám prohlásil, velmi kolísavý. Za to se jich v Africe zastával, zastával diskriminovaných Indů, a to včetně mnoha článků v novinách, čímž se zestal poměrně známou osobností. V roce 1896 se vrátil do Indie a začal upozorňovat na neblahé poměry Indů v Jižní Africe. Jeho články vydali téměř všechny indické časopisy a zpráva o tamních poměrech se rozletěla po celé Indie. Gandhi se stal všeobecně známým bojovníkem za práva Indů, ale ještě nebyl tím pravým bojovníkem za osvobození Indie od britské nadvlády. To se přihodilo později, když v roce 1897 dostal zprávu z Natalu v Africe, aby se neprodleně vrátil, že jeho tam více potřeba než v Indii. Vydal se tam i se svou rodinou parníkem. A všechno to tam začalo. Bylo tomu, bylo tomu naprosto stejné, jako tomu je dnes. Všechna média, jak Jižní Africe, tak i v Indii, začaly jeho zprávy, tedy články, předělávat k obrazu vládnoucí vrstvy. Zněly naprosto obráceně a vypadalo to, že to píše jako by sám Gandhi. A tak se stal nepřítelem nejen vlády v Africe, ale i v Indii. A tehdejší Indové v obou zemích totálně s mediálně vymitými mozky začali Gandhiho zdušeně nenávidět. Byl proti němu rozpoután až hysterický mediální boj. Tehdy pluli do Jižní Afriky z Indie dva parníky s dalšími Indy, kteří tam pluli za prací. Doma jí bylo málo. A opět zauřadovala média v obou zemích jeho úřady začaly považovat dva parníky z Indie, byly to samozřejmě osobní parníky, nikoli v válečnodě. za válečnou indickou invazi do Jižní Afriky a začali o tom taky takhle psát. Až po vyplutí obou parníků se v Indii ukázal dýmějový mor, kterým nemohli být v žádném případě nakaženi pasažéři na parnících, protože před jeho vypuknutím odpluli přesto jim bylo zakázáno v Jihoafrické republice přistát. Po celou dobu karantény, kterou na ně vyhlásili a stanovili jihoafrické úřady za velmi krutých podmínek, strávili pasažéři bez dodávek jakýkoliv dávek na moři. Pak karanténa skončila. Na, palubě, na palubách obou lodí se samozřejmě dýmějový mor neobjevil a jihoafrické úřady sáhly už k zoufalým krokům vyhrožovali Indům, kteří by se vylodili na africkém kontinentu s vržením do moře. Jenomže těm Indům již nic jiného nezbývalo. Došla jim voda, i když dávky té vody byly pod soudou karatény velmi omezené. Lodě přes zákaz přistály a úřady proti ním nic nepodnikly, ale podnikly něco jiného. Ponoukly tamní média proti nim a především proti Gándýmu, kterého média označila za hlavního vyníka a dobyvatele, roznítili tak nenávist místních černých obyvatel, kteří vystupující z Indy nabátli, mlátili je tak, že mnozí z Indů toto řádění nepřežili. I samotného Gándýho dostihlo černoské komando, vyčleněné pouze proti němu a zmlátilo jej do bezvědomí. Chtěli ho zabít, ale život mu zachránila jeho známá jihoafrická celebrita, jakási paní Alexandrová, na kterou si rozlícený černý Daf netroufl. O tom, jak to všechno v Jižní Africe dopadlo, neboť to byl právě ten moment, kdy se Gandhi postavil proti okupaci své vlasti, si ale opět povíme příští týden ve stejnou dobu v neděli ve studiu Beta svobodného yeah. rádia.